3. září roku 2005, 200 metrů od severní hranice Hostivařské přehrady, připravuje skupina Dimitri svůj první útok na hudební scénu. Pro diváky je to pouhá průzkumná akce. Pro členy Dimitri znamená vystoupení na Kainfestu strategický bod. 5 členů kapely, úplných nováčků, má odehrát svůj jediný set za 30 minut. Dimitri se brání celých 9 let. Tato píseň však nevypráví jejich příběh. Dovolte mi představit hudební skupinu Dimitri, která vás baví už 9 let. Dimitri jsou Proteus Mod, Dimo Mod, Gorgi Mod, Artur Mod a Miloš Mod. Těšíme se na dalších společných 91 let. Druh se žene potokem proti proudu, předtím proti surově zabila, než se nezdičené byl chlap.